Citační manažery jsou nástroje sloužící pro vytváření a správu bibliografických citací při psaní rozsáhlejších prací. Citační manažer je vhodné používat v případě, že při psaní práce pracujete s větším množstvím dokumentů. Poctivě zaznamenané dokumenty se jedním kliknutím promění v přehledný seznam použité literatury. Odpadá tedy složité třídění seznamu, dohledávání citovaných stran či celých dokumentů. Citační manažery umožňují vytváření bibliografických citací v množství stylů a umožňují jejich snadné převedení do stylů jiných. Do citačních manažerů můžete zaznamenávat také vlastní myšlenky související s projektem, na kterém pracujete, či jej můžete použít k uložení plných textů dokumentů, které jste při psaní práce použili. Na VUT je dostupný citační manažer Citace Pro. Nabízí citování dle aktuální normy ČSN ISO 690 i formátování dle používaných zahraničních citačních stylů. Pokud chcete s citačním manažerem pracovat, je nutné se do něj přihlásit. Jedná se o licencovaný komerční zdroj, který VUT předplácí. Přihlašování probíhá prostřednictvím portálu VUT. Jako přihlašovací údaje slouží váš VUT login a VUT heslo. Po přihlášení se vám zobrazí seznam vašich citací. Vytvořit bibliografický záznam můžete několika způsoby. Pokud máte knihu či článek v ruce a chcete údaj vyplnit manuálně, není nic jednoduššího. Klikněte vlevo na odkaz Vytvořit citaci. Zobrazí se nabídka jednotlivých typů dokumentů. Pak již vyplňujete jednotlivá povinná pole pro daný typ. Po vyplnění klikněte na Uložit a zkontrolovat. Další možností je použití importu z externích databází. Zde potřebujete znát ISBN u knih, ISSN u časopisů či DOI u elektronických článků. Pokud systém najde záznam, stačí ho odkliknout a všechna dostupná data se vyplní sama. Na konci stránky s otevřeným bibliografickým záznamem je šedé pole, které obsahuje další informace, které si můžete přiložit k záznamu. V poli poznámky si můžete vepsat jakékoliv vaše poznámky k danému záznamu. K citaci také můžete přiložit klíčová slova vystihující obsah daného dokumentu. Do pole anotace patří anotace nebo abstrakt dané knihy či článku. V poli soubory si můžete uložit například plné texty příslušné k danému záznamu. Číslo v závorce ukazuje, kolik souborů zde máte uloženo. Stejně tak v poli části můžete vložit části daného textu. V oddíle Plný text a obsah se dozvíte, zda je text volně dostupný na internetu. Citační manažer automaticky prohledává Google Books. Na závěr si nezapomeňte citaci uložit a zkontrolovat. Pokud je vygenerovaná citace správně, zobrazí se obrázek OK. Pokud některé pole chybí, zobrazí se obrázek chyba. Po najetí myši na obrázek se zobrazí informace o tom, které pole chybí. Citace se netvoří jen podle normy ČSN ISO 690, ale můžete si vybrat z řady dalších stylů v levém menu. Všechny záznamy v systému zůstávají, jen se změní jejich podoba. Citace lze do citačního manažeru Citace Pro importovat také ze systému Primo. U vyhledaného záznamu klikněte na odkaz Další služby. Otevře se okno služby SFX. Klikněte na tlačítko Další možnosti. Zde najdete odkaz na vytvoření citace v systému Citace Pro. Jednou z unikátních funkcí systému Citace Pro je přímý export bibliografických záznamů z databázy EBSCO. K tomu stačí pouze jedno kliknutí. Během hledání v databázi je v seznamu výsledků u každého článku lišta, na které se nachází tlačítko pro přímý export Citace Pro. Stačí pouze kliknout a budete přesměrováni do systému Citace Pro. Pokud chcete přenést výsledky vašeho hledání v odborných databázích, nemusíte je přepisovat ručně, stačí si uložit vybrané záznamy do speciálního souboru. Ten pak nahrajete do systému Citace Pro. Na stránce Citace Pro vstupte do nastavení kliknutím na symbol ozubeného kola vedle svého jména v horní části obrazovky. V oddíle Import RIS vložte váš soubor a potvrďte.
Pokud si chcete stáhnout seznam určitých citací, stačí je zatrhnout a pak kliknout na tlačítko Stáhnout citace na fialové liště. Vybrat si můžete z několika formátů. Aby práce se záznamy v systému Citace Pro byla co nejjednodušší, můžete si záznamy třídit do složek. V levém menu stačí kliknout na Vytvořit novou složku. Pokud chcete vložit záznamy do určité složky, stačí je zatržením vybrat a kliknout na tlačítko Přesunout do složky umístěné ve fialové liště. Kliknutím na konkrétní složku se záznamy do ní uloží. Práce se složkami funguje na systému štítku. Jeden záznam proto můžete mít ve více složkách. U každého záznamu vidíte, v jakých složkách je zařazen. Kliknutím na název složky do ní přejdete, kliknutím na křížek vedle ní odeberete článek z této složky. Složky můžete přejmenovávat, přesunout do koše nebo sdílet, vše pomocí symbolu ozubeného kola vedle dané složky. Sdílet složku můžete veřejně, pomocí webové adresy, kterou dáte komukoliv k dispozici. Musí však mít účet na portále VUT. Také můžete sdílet složku pouze určitým lidem. Zadáte do kolonky jejich e-mailové adresy a daní uživatelé dostanou zprávu, že jim byla nasdílena složka a přes link se do ní dostanou. Najdou ji také mezi ostatními složkami. Pomocí rozšíření pro webový prohlížeč můžete vkládat záznamy prakticky z jakékoliv stránky na internetu. Po nainstalování doplňku se v pravém horním okraji vedle okna pro vyhledávání zobrazí drobná ikona s nápisem Citace Pro. Po kliknutí na tuto ikonu se prohledá aktuální webová stránka. U každého ISBN nebo DOI se zobrazí obrázek s logem Citace Pro. Stačí na něj kliknout a bibliografický záznam dané knihy či článku se uloží do systému. Doplněk systému Citace Pro program MS Word 2007 až 2013 nabízí propojení vašeho účtu se všemi záznamy s textovým editorem. Do textu můžete jednoduše vkládat odkazy na bibliografické citace. Klikněte na tlačítko Vložit citaci. Kliknutím na Vložit vybraný záznam vložíte do textu. Důležitou součástí každé práce je také použitá literatura. Tu vložíte pomocí tlačítka Vložit použitou literaturu.